Čus, jsem Švrnika a dneska, lidi, je to konečně tady. Dneska jsou Vánoce. A já jsem se právě rozhodl proto, že dnešní vánoční den vám budu chtít natočit. Protože už jenom z toho důvodu, že tohoto jsou naše první Vánoce s Mijou, a tak nějak bych to možná chtěl mít zaznamenaný, že jo? A navíc jsem si říkal, že by to možná mohlo být celkem zajímavý videjko, kdybyste viděli, jak vlastně probíhají Vánoce u nás. Protože vlastně každý má vlastně úplně totálně jiný tradice nebo zvyklosti, co v podstatě má v plánu ten daný den. No u nás asi to takový jednodušší, protože my žádný extra zvyklosti zatím v podstatě nemáme a dnešní den spíš bude probíhat nějak jako tím stylem, že vlastně budeme s Maky ještě něco točit, Maky bude točit vánoční ask, dokonce ještě dneska musím zapalit dárky, což je docela dost takový, no, na poslední chvíli, ale tak co, jsou to jenom dárky pro Maky, takže tak mám ještě času. Jo, jenže problém je, že tahle ta obří celá krabice je těma dárkama naplněná, takže možná docela dost času to ještě zabere. Nebojte, Maky, no za chvilku takový. Vidíte, jaká momentálně ona ještě v tuto chvíli leží v posteli. Jo, a to už je 11. Docela vtipný. Ale tak co, dneska nemáme vlastně skoro nějak extra něco na práci, tak proč si prostě nepřispat, že jo? Já jsem taky jako vylez před chviličkou, takže. Takže tak lidi, budu vás samozřejmě moc rád, když vidíte like na toto videjko. Samozřejmě, pokud ještě neodebíráte ten kanál, tak určitě budu moc taky za odběr. A ano lidi, jenom pro ty z vás chytráky, ano, vím, že tohleto videjko vydávám 25. Ne. 25. opravdu neslavíme Vánoce. V tuto chvíli, kdy tohoto já natáčím, je 24. tak logicky u nás jsou teď Vánoce. Já jsem to chtěl jako tak krásně podotknout, protože určitě už to vidím, že by se tam našel nějaký chytrák, který by mi říkal: Vindali, ty dneska už nejsou Vánoce, dneska je 25. Jo, takže jenom takhle pro info, radši to chci zmínit. Ale lidi, čím to dneska začneme? My musíme ještě dneska ráno teďko jít natočit videjko s Makinou, musíme jít natočit video z naší nový z Minecraftové série, konkrétně z kouzel z Minecraftu, protože my jsme už konečně vybrali název teda pro tu naší novou sérii, kterou vydáváme teda dvakrát v týdnu. Vybrali jsme teda kouzelníky z Minecraftu. Nám se to celkem jako líbilo tenhle ten název, protože ne, když jsem byl malý, tak jsem koukal na seriál Kouzelníci z Waverly, jo, a mě to úplně totálně napadlo, že ty kouzelníci z Minecraftu, to by bylo prostě super, úplně nostalgie, ježiš. Jo, takže konečně máme název pro tu sérii, za co jsem rád. No a my musíme teďko natočit speciální vánoční díl, takže jo, to musíme nějak natočit, pak to musí mít v rychlosti se stříhat a rovnou to uploadnout a nějak možná asi rovnou to asi nejspíš vydám. A potom, co bude následovat, no, to ještě nevím, ale asi si myslím, že nejspíš budu konečně dělat bramborový salát, protože ten jsem ještě taky neudělal. Včera jsem začal loupat brambory, ale už se mi do toho pak nechtělo, takže to musím rychle ještě dneska udělat, aby se to trošičku aspoň uleželo. Pokud byste se ptali na Miju, tak Mija má tady svůj vlastní bramborový salát, v podstatě takovou tyčku a hezky tady u mě u počítače leží a papá, no. No, se tady prostě sama od sebe lehla. Viď, Miu, viď, Víte, co je fakt super lidi, když chcete natočit prostě to video, nemáte moc extra jako času a prostě ten Minecraft se prostě nechce zapnout. Ten modpack se furt normálně načítá, jenom se načítá mapa a jo, to je všechno. Takže teďko já jsem v rychlosti dal teda restart toho počítač, jestli zároveň problém v tomhle. Pokud nebude, tak už fakt reálně nevím. Jako já ten speciální vánoční díl z té série chci vydat, tak já nevím, jako co mám už udělat. Už tady skoro hodinu na tom děláme, jako já nevím, co už budu dělat. Tak jo, tak nakonec se nám to podařilo, jsem za to strašně moc rád, že jsme to teda natočili. Nějak trvalo nám to asi 3/4 hodiny a ve finále to má nějakých 24 minut. Docela fajn. Nicméně nakonec nic vánočního tam jsme nedělali, protože Vánoce v tom modpacku nějak moc extra zahrnutý nejsou, takže jo, maximálně co tam bylo, jako co se týče s Vánocema spojenýho, tak byly maximálně čestky. Ale jak si můžete všimnout za mnou, tady už se to krásně renderuje, ono to sice moc jako extra vidět není, jo, maximálně, jestli teďko se to teda zaostřilo, tak už vidíte, jak se tam krásně renderuje. Takže jedna věc za náma, sice momentálně teďko už půl druhý, což je docela takový jako no, přes čas, no, měli jsme to nějak trošku v plánu, ale nevadí. Nicméně já teďko půjdu dělat bramborový salát, asi nejspíš i s Maky, sice Makina teďko vedle tam vysávala, ale uvidíme. A jo, uvidíte aspoň, jak děláme my bramborový salát, protože každý mně přijde, že dělá úplně totálně skoro jiný bramborový salát, každý tam dává jiný věci. No, je to pak docela jakože zvláštní, že třeba někde úplně jinde ho dělají úplně totálně jinak, než ho děláme my, no prostě chápem se, je to zvláštní. Jo, tohle to dělám já hrozně moc ráda často, jo? Že si prostě lehne na postel a volizuje můj polštář. Furt jenom můj polštář. Tak lidi, dneska teďka tady máme kuchaře Vendu a bude nám dělat bramborový salát, který dělal dvakrát v životě.
Malinko. Už jsme na začátku, už neví, co má dělat, to je možná špatný pokrok. Ale dobrá. No, tak co teda na to budem potřebovat? Potřebujeme klasika brambory, to by jeden neřek, když to je bramborovej saláč, jo. Pak tam dáváme s makinou kuřecí junior. Nech ten kabel. Pak tam dáváme poličanku, to je asi nejlepší majonéza, která se do bramborového salátu prostě hodí, nevím. My jsme oba dva s makinou zvyklí. Okurky. Krásně domácí. Ano. A pak ještě vajíčka, ty máme teda tam ještě se chladěj. Tam ještě se chladěj. Ježišmarja. No a vlastně nic jiného tam nedáváme, protože vím, že tam někdo třeba dává mrkev, což mě přijde, že je úplně totálně nechutný. Nebo i cibuli. Co tam ještě dávají někdo? Hrášek. Pórek. No prostě my jsme s Maky oba dva zvyklí na tuhle ty kombinace. Mám tady zároveň takovouhle mísu, tak se jenom toho dát. Nakonec na to nejsem lidi sám, čečte na tu Maky, jak to tam dělá ty brambory. Jak to jde? Tati, dobrý. Sraním s tím. No a já si jdu mezi tím připravit teda salám a pak rovnou asi udělám i okurky. Tak, hezky salámek už s nějakýma okurkama, hezky v tom. Maky nám tady ještě krájí další okurky, které jsou strašně moc dobrý, viď Maky? Už jsme jednu sežrali. Přesně tak, jsou strašně moc dobrý a já mám taky blbej ten, že až to nakrájíme, že už žádný nezůstanou. Už to tam zahučelo, já to viděl. Vajíčka tam máme, Maky zase žere další okurku. Aha, já myslím, že okurku. Nevadí, nicméně máme to takhle připravený. A teďko už jenom majonézu, osolit a to je všechno. Míchej, Maky, míchej. Tak a tada, náš bramborový salát je hotovej. A je to strašně dobrý, musím se přiznat. Už jsem to ochutnal, ale je to hrozně dobrý. Ok, takže bramborový salát máme hotovej. Já jdu teďko v pohotu chvíli vydat videa, protože je kolem 15:00, takže by to možná mělo asi už konečně všechno vyjít. A potom bych se měl teda snad vrhnout na ty dárky, abych to teda ještě sem tam prostě stihnul. Už co si budem, nějak jako by to chtělo. Takže se tady potom musím zamknout, aby mi se makina nečuměla, jenže problém je, že já tamhle mám nahoře na těch dveřích to sklo, no. Ale nic, jdu na videa, ať to mám rychle za sebou a jo, pak jdem na ty dárky. Ok, konečně videa mám vydaný, takže paráda. A teď už, lidi, co ještě mám tady v ruce, krásně balící papír, jdu balit dárky, konečně jsem se k tomu dostal. A dal bych vám tady krásně jako nějaký rychlej záznam, abyste viděli, jak to krásně balím. Berte to prosím vás jako s rezervou, jo. Já fakt jsem nikdy v životě nebyl žádný mistr balič dárku, jo, fakt ne, jo. Musím zabalit kompletně celou tuhletu velkou krabici, nebo takhle kompletně všechny dárky, co jsou v té krabici, a že jich tam je, ty kráso. Já se do toho radši jdu pustit, protože mi to na 100% bude trvat strašně dlouho, takže dobrá podle mě hodinka, no, předpokládám, že jo. Dárky mám zabalený, konečně, teda fakt jich bylo hromada, to bylo šílený. No a teďko už jenom konečně čekat na štědrovečerní večeři, kterou Maky tamhle teda snad smaží. Musím říct, že mám teda fakt už docela jako dost hlad. A pak vám ještě ukážu i stromeček, jak ve finále se všema dárkama vypadá. Tak a vánoční večeře je konečně hotová, Maky se s tím tady piplala a máme i hezký jako vyzdobený stůl, takže za mě fakt hezký. Páni, já jsem nadspanej až po uši, ale bylo to strašně moc dobrý. Nicméně, teď už půjdeme k tomu stromku. Jsem na to fakt sám zvědavej, protože Makina mě tam nechce pustit, že prej, ne, počkej si, až zazvoním. No, prostě klasika, no, Makina. Takže musím čekat teďko na zazvonění a pak se půjdeme teda kouknout na stromek. Já sám reálně nevím, jak to tam vypadá s těma dárkama, Makina to tam nějak jako udělala. Takže uvidíme, pro mě to bude taky překvapko. Tady to lidi krásně vidíte, hezký, krásný, svítivý stromeček. A těch dárků je nějak až moc mi teda přijde. Takhle to je daleko líp vidět, ty kráso.
těch dárků, boha můj, to je hrozně, hrozně moc toho tady je. Ale celkově ten stromeček, to je prostě hrozně hezký, jak je to takhle krásně pod tím. Hrozně se mi to líbí. Takže tohle to by bylo i zároveň všechno pro toto videjko. Tady máme krásně Maki s Mijou, která už zase volizuje, jak svým. A jo, doufám, že jste si užili tohleto vánoční video. I sice den potom, ale nevadí. Mija moc, až moc volizuje. Jo, tak si takže, když tak uvidíme se zítra v nějakým dalším videjka a zatím čus! Čus!